To jste zase vyzkoumali. Vy permanentně lžete o mně. Tesku nechtěli pracovat s Babišem a přišli na to, že to vlastní a proto se toho obchodu jako vzdali. Zjistili, že jestli si, že si to kupovali kvůli Tesku a přitom obchody s Teskem nebyly, tak si vlastně koupili bezcennou věc. To spor vznikl z toho, že se dodatečně objevily nějaké nesrovnalosti v Česku. My jsme přišli o veškerý majetek. Pozemky, všecko pryč. Exekuce. Musel jít prostě na výslech a musel vypovídat. Takže on se dostal pod tlak, ano. Uznal dluhy. Já jsem nevěděla, že má zbraň. Víte, že pan Sládeček se zabil kvůli obchodu s vámi. Nevedete permanentnou kampaň. Nevedu. S vámi já nebudu mluvit. Podnikatel Milan Sládeček loni v prosinci spáchal sebevraždu kvůli dluhům. Jeho problémy odstartoval obchod s Andrejem Babišem, kterému v roce 2010 prodal firmu na zpracování masa. Reportéři Slonková a Kubík mluvili se Sládečkovou dcerou a právníkem, podle kterých byl na firmě u rytířů nejcennější kontrakt s řetězcem Tesco na dodávání masa. Jenže ve chvíli, kdy rytíře koupil Babišův Agrofert, maskovaný za kyperskou firmu Romneya, Tesco už maso nechtělo. Hodnota rytířů se propadla a Babišovi právníci žádali, ať Sládeček vrátí desítky milionů. Reportérům se podařilo najít svědkyni, která zaslechla něco, co neměla. Slonková, dobrý den. Tak my jsme tady před halou číslo 7. Jo, děkuju. A dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem Slonková, dobrý den. Vytešníková, Vy jste poskytla klíčové svědectví o tom, co jste tady slyšela předtím, než se pan Sládeček zastřelil. Co jste slyšela? Když jsem šla vynášet koše, tak paní účetní tam byla s panem Musilem z Agrofortu vzadu a nevěděli ani, že jsem tam přišla. A když jsem šla k ním jako blíž pro ten koš, tak jsem zaslechla, jak říká pan Musil z Agrofortu, paní účetní, aby mluvila tak, že u toho účetnictví jí říkal pan Sládeček, aby tak dělala a že musí mluvit tak, jak oni řeknou. Aha, ona na to nějak reagovala? To je, bohužel oni potom viděli, že jsem tam přišel, oni mě pak zjistili, že tam jsem a bylo ticho. Takže to bylo vlastně všecko, co já jsem slyšela. A jak jste si to vysvětlovala, ten rozhovor? Já jsem si to vysvětlovala tak, jako že oni k něčemu navádí, že jsou proti panu Sládečkovi. Vypovídala jste na policii k tomuhle tomu nebo ne? Ne. Policie si vás vůbec nepřivolala. Ne. Já jsem jenom vypovídala u toho pana právníka, co měl pan Sládeček, tak jsem mu to řekla, jako že teda nevím, jestli mu to nějak pomůže, ale že jsem slyšela tohle, že se mi to nelíbilo. Jako, jo. Když se s panem Sládečkem stalo to, co se stalo, ten tragický konec, jak jste si to vysvětlovala? No kvůli tomu, že přišel o všechny peníze. Máme správné informace, že tady se to stalo, tady se pan Sládeček zabil. Ano, tady zabil. Se to stalo, tady pan Sládeček přijel ten osudný den tímhletím autem, to bylo jeho poslední jízda sem a ve 3 hodiny s ním mluvil pan řezník, jestli může přijít pro peníze, jestli budou peníze na maso, on mu řekl, že jo, tak 5 hodin přivezli maso, on přišel pro peníze k němu a už ho tam bohužel našel mrtvýho. Po nákupu firmy vyslal Agrofert ke Sládečkovi svého tehdejšího zaměstnance Petra Musila. Byl to on, koho uklízečka Vetešníková slyšela naléhat na účetní, aby dosvědčila, že po ní Milan Sládeček žádal upravovat účetnictví. Potvrdí tuto informaci? My jsme mluvili s jednou svědkyní z té firmy, která říkala, že vyslechla váš hovor s paní účetní Zemanovou o tom, že má vlastně opakovat, že to falšování účetnictví po ní chtěl pan Sládeček. Ano, na tu téma jsem s paní Zemanovou mluvil. To znamená, že vy jste jí opravdu říkal, ať opakuje a říká, že ty změny v účetnictví, nadhodnocení těch aktiv po ní chtěl pan Sládeček? Víte co, pokud chcete teda zjišťovat tyhle informace, přijďte osobně, já si s váma rád popovídám. Těžko vám na to, řekněme, do telefonu odpovím. Já tady od kolegy zjistím nějaký nákupní centrum nebo něco takového. A taky jde o to, aby jsme tam mohli točit, víte co? To je jako přeci jenom jsem říkal, že to natáčíme to, na kameru, jo? To vám rovnou říkám, že nechci. V podstatě jsem udělal, řekněme, za minulým zaměstnavatelem tlustou čáru, teď pracuji někde jinde a je to pro mě uzavřená historie a nepotřebuju se k ní vracet. Víte co, nám to bez té kamery je, nechci říct na nic, ale je to nepoužitelný, jo? Tak si tam napište, odmítl se vyjádřit. Tak podrž. Co? Hele, on normálně potvrdil, že na tu účetní v podstatě, že ji přesvědčoval. Že ta uklízečka měla pravdu.
On říkal, ano, jo, chtěl jsem po ní, ať to říká. No a vysvětlil ti proč? Ne, říkal, že to je na osobní schůzku a že máme za ním přijet. Tak jsem říkal, že přijede mi s kamerou a on řekl, že to v žádném případě. Účetní Miluše Zemanová odešla do důchodu pár týdnů poté, co u notáře sepsala záznam, že na pokyn Milana Sládečka upravovala účetnictví. Reportéři se za ní vydali do místa jejího bydliště. Svítí se tam. Hele, je tam někdo. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, skáníme paní Zemanovou. Proč? My bychom se jí potřebovali na něco zeptat. My jsme novináři ze Seznamu a máme nějaké otázky. Děkujeme. Děkujeme. Dobrý den. Dobrý den, paní Zemanová. My jsme novináři a ano. Natáčíme reportáž o panu Sládečkovi, pro kterého jste pracovala dlouho. Ne, takže prosím vás, nebudu se vyjadřovat ničemu. A nemůžete nám říct aspoň, jak to bylo tehdy? Protože tam, vy jste tam sehrála klíčovou roli. My taky rozumíme pár věcem a potřebovali jsme se vás zeptat, protože jsme si mysleli, že byste nám ji mohla... Tak pojďte, já si tady jde, pojďte dál. Jo, děkujeme. Děkujeme. A co vám není jasné? Ne, tam došlo k tomu, že tam mělo být sfalšované účetnictví. To měla odhalit nějaká kontrola, která vlastně se uskutečnila rok poté, co to pan Sládeček prodal firmě Romneya. A nám jde právě o to, kdo to teda sfalšoval a na čí pokyn a proč se to falšovalo, to účetnictví. Tam se asi nic nefalšovalo. Já jsem s panem Sládečkem jako vycházela vždy dobře. Nemůžu si na nic stěžovat. Víte, já jsem totiž četla nějaký výpovědi na policii, kde vy jste měla vypovědět, že vás vlastně nutil k tomu, aby vy jste sfalšovala to účetnictví. To nebyla pravda. Ne, mě nikdo k ničemu nenutil. A nebudu se k ničemu vyjadřovat, prosím vás. A tu si sednout. Děkuji, že jste... A my jsme měli, ještě mluvili jsme s paní Vetešníkovou, ta dokonce říkala, že zachytila nějaký kousek dohodu. Že vás k tomu naváděl dohodu, ten nový majitel. Aby vás pan musil naváděl, abyste odpovídala ve smyslu, ale že to po vás chtěl pan Sládeček. Paní Vetešníková byla uklízečka. Jo. No, tak co vám k tomu asi mohla říct? Ne, ona slyšela nějaký hovor, kdy na vás nový majitel vlastně tlačil, abyste říkala, že vás k tomu naváděl Sládeček, k manipulacím v tom, s tím účetnictvím. Nový majitel, myslíte? Romneya. Prosím vás, firma Romneya byla nějaká řecká společnost, žádného majitele od firmy Romneya. Vy jste měli... neznala ani neviděla. Tak ono to patřilo panu Babišovi, že jo? Ano. To patřilo Agrofertu, ano. Pane Musilem jste jednala. Ano, já jedně s panem Musilem. A chtěl po vás, abyste řekla, že to účetnictví bylo upravované? Ne, nechtěl. A vy nechcete to nějak jako vysvětlit? To vaše svědectví na policii a... Ne, já nic, prosím vás, já myslím, že všechno je uzavřený. Nebo jestli není, tak... No, víte, co skončilo... je to uzavřený, že se pan Sládeček zabil? Zastřelil. Jo, to jsem slyšela, to mi dali vědět, ale... No, ono by se to nestalo, kdyby ten novej majitel nezačal spochybňovat tu kupní cenu, za kterou firmu u rytířů koupil. Ano. Takže vy myslíte, že ho pan Sládeček podfouknul? Ale koupil. Podfouknul? Prosím vás, nepodfouknul. Co já bych se mohla vyjádřit, to byly koupě. Koupě. Když si od vás nikdo nepřevezme účetnictví osobně, nepřijde si nikde a dělá se všechno jenom papírově, tak to nejsou to není žádná koupě. On si pan Babiš nepřevzal nikdy účetnictví? Ne, tam si nikdo nic neto, to bylo jenom... Víte, já jenom ještě mám, nechápu, proč na té policii jsou založeny vaše výpovědi, že vy jste svědčila o tom, že se falšovalo to účetnictví. No, takže se něco upravilo, to se upravuje vždycky nějaký, jakoby, ale ne, že se falšuje. A vy jste o tom svědčila, o té úpravě toho účetnictví? Ano, to jsem něco řekla, no tak, že se někdy můžou všeho nadmíst stav zásob nebo něco, když, ale... Takže by se nám donutila o 30 milionů. Ne. To ne, jak vám říkám, to se vyplňovali, akorát když jsem vyplňovala nějaké tabulky nebo něco, ale zkrátka někdy se potřeboval, aby byl výsledek trochu lepší, než to vycházelo. No tak se nadhodnotili zásoby a zase to nebylo o... Jestli se tam udělalo 200, 300 tisíc třeba v zásobách, ale ne, 30 to byl pakatel. A chtěl to po vás někdo tohle svědectví? Ale že by... Abyste tohle řekla, že to po vás žádal pan Sládeček. Já už si nepamatuju.
nezlobte se na mě, já jsem 2 roky po mrtvici a... Ještě mi řekněte, jestli tomu dobře rozumím, tak jestli se tam děly nějaké úpravy v účetnictví, tak rozhodně ne takový, aby se zkreslil hospodářský výsledek firmy o 30 milionů korun. Ne. A když se to prodávalo, dělal si pan Babiš sám vlastní audit, ne, nebo ne. Nedělal? Tam nikdy nikdo nebyl, prosím vás, aby si dělal svoje vlastní účetnictví. To znamená, že oni si nechali dát tu hodnotu té firmy od toho, kdo to prodával? Ano. A vůbec si to neskontrolovali, ne. Teda, tu firmu? Ne. A když to dneska vidíte, tu situaci, jak to dopadlo, jak s tou firmou, tak s panem Sládečkem, co si o to myslíte? To vám nebudu na kameru říkat. Myslíte, že se na tom někdo podepsal aktivně, na tom, jak to všechno dopadlo? To je všechno možný. Jestli chcete, tak pojďte, ale bez kamery. Jenom vy dva. Já jsem s panem Sládečkem vycházela vždycky dobře. Vlastně byla jsem u ní zaměstnaná od roku 95. Nemohla jste se třeba jenom tak nějak zmínit před tím Musilem nebo Slabým, že se nadhodnocovaly zásoby a pak vás jenom díky téhle větě snažili se dostrkat na tu policii? Protože to pro ně byla klíčová věta, že jo? No. Že jste jednala pod nějakým nátlakem. To tak jako na nás působí, že to po vás chtěli, protože vlastně jsme nerozuměli tomu, proč vy byste to svědectví, který de facto by mířilo i trochu na vás, proč byste ho dávala? K tomu vám neřeknu, nic. Vy se bojíte nám to říct? Já bych někoho ráda viděla, když se to má jít na hospodářskou kriminálku. A předtím tenkrát jsem byla i v Bartolomějský a ono je vám pak je vám někdy ovej. A už mějte se hezky, naschledanou, nic nebudu. Už. Takže to vypadá, že na paní zatlačili, ať svědčí a trochu zveličili její svědectví, že? Myslím si, že paní je v tomhle případě oběť, no. Protože ona se opravdu zarazila, když mluvila o tom, že šla k notáři mluvit o falšování účetnictví. A že se to nadhodnotili skladové zásoby tak o 200-300 tisíc, no, ale na 18 milionech se teda hodně sekla. To je klíčový, že to prostě nebylo taková cifra. Na zároveň Sládečkovi oni mohli říkat, že prostě máme tady důkaz a že se to falšovalo. Uznej, že ta firma má menší hodnotu. Je možný, že by si to celý vymyslela ta paní, že by ukradla. Ne, já myslím, že ona teda neříká úplně všechno, že jo? No to je zjevné. Ona neříká, kdo jí kam poslal a co měla svědčit. Tam se na tom sekla. Hlavně neříká, jakoby, co jí přimělo k tomu, aby šla se udat, že se upravovalo účetnictví. A teď ona to taky bere z takového pohledu účtaře, že každý normální, než něco koupí, by si to měl prohlídnout a to oni neudělali. No a to říkala několikrát, že oni si nepřevzali vůbec účetnictví, nic si neskontrolovali a zaplatili 40 milionů. A to teda Babiš opravdu amatér není. A to, že ta firma pak tu hodnotu ztratila, když přišla vokšev s Teskem, tak to dá rozum, že jo? Ale je otázka, jestli z toho mohli vinit Sládečka. Víte, že pan Sládeček se zabil kvůli obchodům s vámi. Permanentnou kampaň. Vy permanentně lžete. Já nebudu vám na nic odpovídat, protože jste součástí kampaně a permanentní kampaně. Nebudu vám odpovídat. S vámi já nebudu mluvit. Vy jste součástí skorumpované kampaně a to je všechno. Mějte se hezky. Naschledanou.